voda se musí zvednout. Nemusíš nepovedat. Já se někam zvedal. Tady jsou dvě trusy kočky. Ne. Komalinka a Jahoda a Václav. Ne. Tak ty začni povídat. Klapka a vteří. Top. Nebyš, ty musíš nepovedat. No já nemůžu nic. Ty budeš Václav. Ty jsi neflimuji, protože polecí ta píče lecí na kolena. Ty nejsi můj pán. Ale já jsem můj pán. Já jsem můj pán. Je to jasný? Otevřu to bubu. To řekni Jahodě. Ne, takhle to vůbec nebylo. A jak bylo? Povinný. Ne. Jahoda, já se tomu nebudu věřit. Ale půjdeš. Ne. A co říkáš, že to máš počulat, jo, hezky? Povinný. No napíš se a pak už. On říkal, můj pane, počulej ho můj pane, jo? Tak jako bylo tam nic takového. A ty si furt a nemohla, že? Já nemůžu, nemůžu. Ale jako bylo věku, povídej. Přišla jako malinka. On říká, uvni, já ho popřím. Dál. Jirko, jestli to vlastně líbilo, tak když se koukáte. No, úplně to prožívá. Tady kvátový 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 kvátový. No povídaj, jak jsi ty opožurala, jsem to líbilo. Tu musím jít na té protisková mučí. Co ti došli, šlo slova nebo co? A ten budovatý utek z druhé strany, jsem jít super. Tak to já si tady jako řekl, jo. Můžeš to nemáš? Ne? Tak já si říkal, jo? Můžeš to se můžu? Jsem teď, jo. Já můžu, že doma máš jiný, že tam nemůžu. Ano. Jo? Já myslím, že to je takový dobrý nápad. No, tak máš, jo.